Ahoj, zdravím vás u týdne s knížkou. Tenhle týden s knížkou je na tento týden, respektive na minulý týden, trošku později, než by měl být, protože jsem prvně potřebovala vydat samostatnou recenzi na přečtenou knížku a teprve teď můžu vydat týden s knížkou. Za 25. týden s knížkou jsem přečetla dvě knížky, protože jsme začali s Káťou číst po večerech pohádky před spaním, takže to je ta jedna knížka navíc. Jako první také je knížka Šéf mojho šéfa od Michaely Zamary. Na tuhle tu knížku jste mohli vidět samostatnou recenzi a dole v popisku máte tady odkaz, můžete se na ně podívat, takže tentokrát vám o tahle knížce už něco říkat nebudu, protože je na to skoro 8-minutové video. No a druhou přečtenou knížku, kterou jsme četli po večerech s Káťou, tak je knížka o praštěném hrubínkovi. Co se týká této knížky, tak tuhletu knížku napsala Helena Štáchová společně s Denisou Kiršnerovou. Vydalo ji nakladatelství Albatros v sérii Ahoj děti, dobrou noc o Večerníkovi a ilustroval knížku Jiří Grus. Když to vlastně společně zalistujeme s tou knížkou, tak knížka byla vydána v roce 2012. A fotografie, protože kromě ilustrací je knížka doprovázena i fotografiemi Loutek, tak fotografie dodala Petr Zhoř. Knížka má celkem 87 stránek, respektive 88. Je tenká, to se mi líbí. Co se mi líbí na téhle knížce, tak je to, že je doplněna opravdu o parádní ilustrace. A zároveň i o fotky Loutek. Takže to je třeba máte fotky samotných Loutek. Manička, Hurvínek. A tady jsou třeba právě ony ilustrace. Co se mi třeba líbí, tak je právě, tady mám to samotného hodníka, a zkusím vám najít právě kresbu hodníka v lese. Bude. Že to se mi líbí úplně nejvíc. Tady je třeba Mánička. Vyfocená. Jo, už to mám. A tady tahle ta kresba se mi líbí nejvíc celé knížky. Když se tak podívám. Ještě když se jenom podívám, zkusím zalistovat, tam jsou nějaké fotky. Loutek, které by mě zaujaly, tak je tady vlastně ta poslední, kde máte i paní Kateřinu. S tím, že co se týká této knížky, tak tahle knížka na můj vkus má další kapitoly, kdy to dítě v podstatě nevydrží, tak tomu věnovat pozornost, jak by mohlo. A kapitoly na sebe navazují, takže opravdu je potřeba to číst v podstatě jakoby po večerech, pokud možno každý večer kapitolu v kuse, aby se nezapomnělo, o čem jste četli ten předchozí večer. Nicméně, nevím proč, ale přišlo mi to částečně tak trošku divně napsané, protože ta pohádka je v podstatě celá o snění. Nebudu vám více říkat, abych vám to nenaspoilerovala, určitě to přečtěte vy, kteří máte děti. Není špatná, ale ten styl se mi tam prostě nesedl. S dcerou jsme to přečetli, dcera vydržela, vzhledem k tomu, že jsou 4 měsíce, tak ve finále jí asi v tu chvíli bylo jedno, co jsme četli. Hlavně, že maminka byla večer u postýlky a někdo na ní mluvil, než usnula. A nicméně
tahle ta knížka prostě hodnotím jenom 3 hvězdičkami z 5 takovým průměrem. Ne, že by ty pohádky byly špatné, nebo ta pohádka jako taková, která byla rozkouskovaná na kapitoly, ale prostě mi nesedla. Potom mám tady tři rozečtené knížky a jednu, na kterou se chystám. Respektive, když to tak vemu, tak 4 i s pohádkovou knížkou. Tak, aktuálně mám rozečtený druhý díl. Šéfovi je to pokračování příběhu Šéf mojho šéfa. Na tohle budu dělat samostatnou recenzi v nejbližší době, takže uvidím, co na ně budu říkat. Následně tady mám rozečtenou knížku Tatérka od Alison Belshamové. Takže uvidím, na tohle jsem taktéž zvědavá, jsem opravdu na začátku, začala jsem ji vlastně číst od začátku zase opět dneska, takže uvidíme. No a poslední, kterou mám rozečtenou, tak je knížka od Thea Adaira, Muffin a čaj, což je young adultovka. No a následně, na kterou se chystám, tak je knížka od Frederika Backmana, tady byla Brit Marie. Na tohle jsem taktéž zvědavá, protože Frederik Backman mě nesklamal, četla jsem od něj Muž jménem Ove a Babička pozdravuje a omlouvá se a obě dvě knížky se mi líbily, takže uvidíme, co budu říkat tady na tuhletu. No a následně tady mám nové knížky, které jsem si donesla z knihovny. Kromě knížky o Praškyném Hurvinkovi, kterou jsme stihli s Káťou i přečíst, tak mám tady další dvě. A to jedna je tady druhý díl ze série Grisha, Bouře a vzdor. Na tohle jsem ohromně zvědavá, protože první díl Grishy se mi velmi líbil. Takže uvidím, co budu říkat na tento druhý. Hodně mě tady právě jako zaujala Alina, takže uvidím, jak se spisovatelka poradila s druhým dílem. No a poslední knížku, kterou mám zároveň i teď rozečtenou, začali jsme s ní dneska. Respektive dneska jsme si ji taky prohlídli a večer budeme číst pohádku před spaním. A je to knížka od Michaela Bonda a to Medvídek Paddington. Na tohle se velmi těším. Já jsem už viděla film o Medvídkovi Paddingtonovi, takže uvidíme, co budu říkat potom na samotnou knížku, až ji přečtu. Tohle by byl tady můj týden s knížkou. Hned vám ukážu shrnutí. Což máte takhle. 2 knížky přečtené, 3 rozečtené, respektive 4 rozečtené a 2 nové. Určitě mi dejte vědět, pokud vás některá z knížek zaujala. Docela by mě třeba zajímalo, zda jste četli Muffina a čaj a co si o tom myslíte. A nebo taktéž, co si myslíte o sérii Grisha. Jaký je váš názor na to. S tím, že v tuhle chvíli ještě mě napadla jedna otázka. Co vy a pohádky? Pokud třeba máte děti, čtete dětem pohádky, když jsou třeba malé a nevnímají, že mají třeba jakoby půl roku, 8 měsíců a podobně. Já mám taky 4měsíční dceru, začali jsme teď zhruba před týdnem si po večerech číst pohádky a na to, že nevím, zda rozumí těm slovům, což asi ne, ale musím říct, že si z toho začínáme dělat večerní rutiny. V tuhle chvíli by to tedy pro tenhle týden s knížkou bylo všechno. Děkuji vám, že jste se na tohle video podívali a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!